Málo který nápoj je s Jižní Moravou tak silně spjatý, jako je víno. Kromě toho, že ho zde ve velké míře pěstujeme, rádi ho také ochutnáváme a ještě raději s ním slavíme. Všem jeho příznivcům začíná společně s příchodem jara oblíbená sezóna, totiž období vinných koštů. Svým prvenstvím je proslulá výstava vín ve Tvrdonicích, které letos patřila poslední únorová sobota. Tradici máme již letitou, já jsem navázal před 10 lety a víceméně podle návštěvnosti je vidět, že je docela dobrá. V letošním ročníku jsme oslovili hlavně vinaře na Podluží a máme tu 410 hodnocených vzorků a nějakých 25 vzorků, které byly jako prezentační dodané. A jaké jsou to ročníky? Jsou to pouze loňské ročníky vína? Převážně je to ročník 2018. Hlavní vítězem výstavy byl v Bylích Riesling Krynský 2018 Jmenicha Aleše z Moravské Nové Vsi. Ten červený jsem vyhrál já, ale byla to opravdu náhoda. Co se týče tvrdonského nejlépe hodnoceného vína, to vyhrál Silván Zelený, Bartoše Jana z Tvrdonic a kolekci vyhrál František Král z Týnce. Co se týče vzorků Claret a Rosé, tak to bylo Rosé z vína André a Skalník Petr z Týnce. Víno je z Moravské, z Padělku, sběr 21 stupňů cukrnatosti. Nechali jsme ho na menším zbytku cukru, asi do 10 gramů, ochlazené, bez kvasinek vyrobené. Letošní ročník navštívilo zhruba 400 návštěvníků. Nejen, že mohli okoštovat nepřeberné množství vzorků, ale mohli si také poslechnout hrušeckou cymbálovou muziku, která k vínu neodmyslitelně patří. Od začátku, co se tady jakoby, nechci říkat znovu obnovil, ale spíš omladil Český zahrádkářský svaz, tak se snažíme jim pomáhat nejenom finančně, ale samozřejmě i jakoby reklamou a podporou ostatních věcí. A nejenom jsou to místní výstavy vín, ale podpořili jsme, aby obnovili zarážání hory a takové ty ostatní věci, které k tomu vinařství patří, takže snažíme se jim určitě v tomhle pomoct. Ve Tvrdonicích je to první vlastně výstava na Podluží, takže tady má každý možnost si v uvozovkách otestovat, jak to víno udělal a pokud možno ještě s ním pracovat, protože je to poměrně brzo v tom únoru, takže určitě je to dobré, že tady ta výstava je mezi prvníma a možnost to tady odegustovat. Vinaření je rodinnou tradicí pro Jana Bartoše. Od malička chodil do vinohradů se svým otcem a stařečkem a poté vystudoval střední vinařskou školu ve Valticích. Vždycky mě fascinoval Sauvignon. Podle mě je to nejtěžší odrůda na výrobu vína, tak to je taková výzva vlastně udělat dobrý Sauvignon, ale mám rád všechny. A jak vnímáte vítězství na dnešní výstavě? Je to příjemné, ale je to vlastně náhoda, protože pokud ty samé vzorky dáte ve stejný den ze stejnou komisí, tak to může dopadnout úplně jinak, protože každý má jiné chutě za hodinu, na druhý den a tak, takže je to příjemné, ale může to být pokaždé někdo jiný. Já jsem místní vlastně, těší nás to, že to tady vlastně funguje a že se tady zejdou ty vzorky. Je to první výstava vlastně jak kdyby na Podluží, takže každý si chce vína jak kdyby nastřelit, ochutnat, jak vypadají po tom roce nebo v tom novém roce. Takže tady je vždycky plno degustátorů, je tady plno vína a je tady plno lidí, kteří jsou zvědaví, jak ty vína dopadly, takže mě to těší.